Žádný sexuální ani drogový orgie. Dneska by nám to zatrhli. Tehdy nám patřil svět. Kam se poděla skromnost? Už nám došlo. Z nepochopitelných důvodů je tisk nesnášel. Anglie nás nepovažuje za nic extra. Nemám zapotřebí, aby mi to sděloval debilní pisálek. To už si můžete namalovat na čelo terč a zařvat střílejte. Když se dostanete úplně na špičku, jediná cesta je dolů. Kontroverze v Sun City. Kéž bych o tom místě nikdy neslyšel. Kdykoliv se kapela ocitla pod tlakem, nastala odluka, separace. Klíčový bod, málem jsme se rozpadli. Hádky byly kreativní a následně i osobní, samozřejmě. Žárlí a napjatě čekají, jestli moje album bude úspěšnější než poslední deska Queen. Freddie vlítnul na homosexuální scénu se stejnou vervou, jako David Attenborough točí pořady o zvířatech. Chci si užívat a bavit se, co nejvíc to půjde. Česká televize uvádí první část britského hudebního dokumentu. Londýn, Imperiální fakulta vědy a techniky, místo setkávání astronomů z 50 zemí. Vědeckých odborníků pomáhajících vyvinout zařízení, jež zavedlo lidstvo do nového věku vesmírných výzkumů. Kytara Brian May. Studoval jsem tady fyziku, i když nejvíc mě přitahovala astronomie. Tak jsem se pustil do postgraduálního studia astronomie, abych získal doktorát. Na škole jsme založili kapelu s názvem 1984. Když jsem šel na univerzitu, rozhodli jsme se zpěvákem Timem Steflem sformovat novou skupinu Smile. Bicí Roger Meadows Taylor. Měli tu nástěnku s inzeráty s poptávkou po muzikantech, kam jsem vyvěsil, že hledáme bubeníka. Se stylem Gingera Bakera nebo Mitcha Mitchella. Zamluvil jsem si tu malý jazzový klub a dorazil Roger s bicí soupravou. Tehdy jsme spolu hráli vůbec poprvé. Došlo k něčemu výjimečnému. Napadlo nás, zní to specificky. Asi nás oba přitahoval stejný zvuk. Zpěv Freddie Mercury. Freddie pocházel z koloniálního prostředí. Narodil se na Zanzibaru a chodil na internátní školu v Indii. Freddieho jsem poznal na umělecké škole v Ealingu v roce 1968. Freddie tam hrál na klavír svým květnatým stylem. Znělo to mozartovsky rázně a netradičně. Nikdy jsem nikoho neslyšel takhle hrát. Ovšem, jakmile jsem ho uslyšel zpívat, okamžitě mi došlo, že to dotáhne daleko. Často jsem poslouchal Smile, spřátelili jsme se, chodil jsem na jejich koncerty. Freddie postával na kraji pódia a kibicoval. Vždycky nás navádal, kluci jste vynikající, ale měli byste zkusit tohle nebo tamhleto. Co tě upoutalo na Brianovi s Rogerem? Nic. Napadlo mě, že asi uvažuje o eventuální spolupráci. Freddie veřejně vyhlašoval, že z něj bude hvězda pop music. Nebrali jsme ho vážně. Jednou večer seděl tady v pubu s hlavou v dlaních a vypadal, že má těžkou depku. Jdu k němu a ptám se, co je s tebou, povídá. Nestanu se popovou hvězdou. Pomalunku se postavil a prohlásil, bude ze mě legenda.
Ačkoliv jsme odehráli spoustu úspěšných koncertů a vystupovali ve školách, v pubech a klubech po celé zemi, nikam to nevedlo. Smile vydali single a ten absolutně neprorazil. Na to dostal náš zpěvák Tim nabídku od někoho jiného. Tím někým byli Happy Bong. Tim vzal loď a zaplul k ním. Zbyla jediná možnost, Freddy. Naléhal, no tak přece to nevzdáte, chci zpívat. Tak jsem chytil lano, tehdy jsem si začal pohrávat s nápadem na název Queen. Proč Queen? Co já vím, tehdy to byla nehoráznost. Tak tohle je velký sán. V roce 1973 tu vystoupili Queen. Tohle byl skutečně první řádně avizovaný koncert, jaký jsme kdy odehráli. A následovala první recenze Rosemary Horajdové v tehdejším disku. Freddy měl pozoruhodné image už od počátku. Nikdy jsem na pódiu nic podobného nezažila a to jsem se v hudební branži pohybovala už nějaký ten pátek. Freddy měl už neskutečný dar okouzlit publikum. Lidi mu zobali z ruky. Mohl takhle otočit dlaň, udělat tohle a publikum povstal. Try and help me, Father. Won't you let me in? Liar! Tehdy mě poprvé napadlo, pane, jo, tohle není samo sebou, lidi nás opravdu chtějí slyšet. Začínali v éře džínového roku, chcete-li, skupin typu Status Quo, Uriah Heep, Queen do rockové muziky vnesli neskutečně svěží vítr. Měli inteligentní skladby. Z frontmana Freddieho Mercuryho charisma jen sršel. Brian May byl šikovný kytarista a Roger Taylor zajímavý bubeník. A k tomu ten chlápek s baskytarou. Roky jsme strávili hledáním basáka. Vystřídali jsme jich několik. Neskutečně složité najít toho pravého. A pak jsme objevili Johna. Na baskytaru John Deacon. Nejdřív jsem si připadal jako outsider. Trvalo pár let, než jsem v kapele zapustil kořeny a zabydlel se. Než jsme podepsali smlouvu, měli jsme dohodu s Trident Productions, s manažerskou společností vedenou bratry Sheffieldovými, s vlastním studiem přímo v centru Soho. Při nahrávání první desky jsme byli ještě studenti, snažící se získat diplom. Museli jsme to zvládnout ve stanoveném čase, jelikož studio bylo neustále dopředu zamluvené. Někdy jsme tam museli chodit ve dvě v noci, jindy jsme v šest ráno končili prostě v tu nejhorší dobu, co se nikomu nehodila. V noci jsme přes záclony sledovali pracující holky na ulici a při míchačkách nás to rozptylovalo. Album vyšlo a výsledkem byla grandiozní nula. Neštěknul po něm ani pes. Nahrávat první album je sranda. Chodíte po krámech a valíte oči. Páni prodávají tu naše desky. Zeptáte se, máte už nový Queeny? Kohože? Je to na dlouhý lokte. Na Queen 2 jsme odvedli neskutečné kvantum práce. Připadalo nám, že tvoříme vlastní sound. Stali jsme se průkopníky více hlasích stop. Umožňovalo to nezměrnou zvukovou paletu. Výsledkem byl mocný sborový efekt, byť jsme zpívali jen tři. Tehdy jsme poprvé pochopili, co znamená náležitá produkce a hnali jsme to do extrému, třeba v March of the Black Queen. Dost dlouhá věc. Skládá se z 11 různých částí a je až závratně komplexní. Studiový pásek už byl doslova průsvitný. 16 stop na 5 centimetrech, oxidová vrstva skoro v tahu. Tolikrát jsme to sjížděli. Jeden overdub za druhým a následné mazání.
Průlomu jsme dosáhli až s Queen 2 a Seven Seas of Rye. Došlo nám, že nejsnadnější cesta k nahrání úspěšného alba spočívá ve vydání kvalitního singlu. Klíčový okamžik nastal, když vypukla v televizi stávka. Dostali se do Top of the Pops. Bowie vypadnul ze žebříčku a jejich singl vystřelil vzhůru. Na poprvé jsme si to moc neužili, jelikož v BBC právě probíhala stávka. Tak jsme natáčeli ve studiu předpovědi počasí. Ocitnout se v Top of the Pops nás nadchlo. Konečně je to tady. Připadalo vám, že jste se stali součástí veřejného povědomí. Top of the Pops bylo neskutečný voprus. Stálo to za starou belu, hrálo se totiž na playback. Do studia nahnali 100 puberťáků a uváděla nás tlupa opelichanej k disc jockey. Načinčaný tancující holky, byla to sranda. BBC tam umístila sady plastových činelů, co nevydávaly žádnej zvuk. Tím je v podstatě řečeno vše. Sice žádný zázrak, ovšem vynikající odrazový můstek k prodeji desek, to se pak brblá dost těžko. Dopad to mělo poměrně kolosální. Naše deska vystřelila rovnou do první desítky, takže to zjevně mělo podstatný vliv. Nahráli jsme skladbu Seven Seas of Rye. Všeobecně platí, že spousta kapel se v naprosté většině případů rozpadne kvůli sporům ohledně komponování. Písničky jsou totiž vaše děti. Autor skladby má tendenci cítit se předurčen k tomu, aby na celou věc dohlížel od jejího vzniku až po závěrečnou produkci. Zvuk a výsledný mix. Ve většině případů vím přesně, co chci. Zní mi v hlavě Rogerovy party, vím, co by měl hrát Brian. Samozřejmě vznikají neschody. Asi jsem to nikdy nezmiňoval, ale Seven Seas of Rye byla Freddyho nápad. Přišel s krásným riffem na piano, celý prostředek byl můj, takže jsme ji rozhodně dávali dohromady společně. A když se chystalo vydání alba, Freddy najednou povídal, jsem autor, my na to, OK. Jenže Freddy pokračoval, složil jsem i text, napadlo to mě, takže je to moje písnička. Nepsaný zákon zněl, že osoba, která písničku napíše, bude uvedena jako autor a dostane za ní peníze. Tuhle skutečnost jsme v historii kapely přijali až mnohem později. Měli jsme kliku, že jsme se spřáhli s Modrý Hůpl a vystupovali jako předkapela. Projeli jsme s nimi celou Británii a fungovalo to bezvadně. Potom se nás kluci zeptali, zda bychom si to nechtěli zopakovat i v Americe. V štacích mi začalo být divně, něco se dělo. Netušil jsem, jestli za to může moje hlava nebo tělo, nebo něco dalšího. Začal jsem si připravovat nesvůj. Pak jsem se jednou ráno probudil v Bostonu, kde mělo turné vrcholit. Kompletně žlutej. Přišel doktor a povídá, máte žloutenku? Musíte domů. Dodnes nechápu, jak jsme ho protáhli frontou na JFK v New Yorku. Ten chudák sotva stál na nohou. Do letadla mě doslova dovlekli. To zkrácení turné nás deprimovalo. Náš první výlet do Ameriky.
Tak jsme makali ve studiu bez něj. Uzdravit se trvalo dlouho. Napadlo mě, jak tomu Freddy dává na frak. Bože, nemám hotový svoje party? A dost mě to zneklidňovalo. Alba Queen 1 a Queen 2 tvořil čistokrevný rok. Asi bylo jen otázkou času, než tam vrazí nějakou mazanou melodii. Album Sheer Heart Attack znamenalo průlom. Hlavně skladba Killer Queen, kde Freddyho hlas dosáhl vrcholu. Vzpomínám, že jsme ke Killer Queen měli menší výhrady. Napadlo nás, že se zpronevěřujeme něčím stravitelným. Ovšem každý proužek té desky korespondoval s dokonalou vizí. Je tam spousta drobností, co zaznějí jen jednou, třeba zvonek na činelu. Killer Queen byla vždycky něco extra, sofistikovaná věc, typicky freddyovská. S přibývajícími alby rostly i naše skladatelské ambice a odvážili jsme se zavítat do odlišných oblastí. Rád píšu různorodé skladby, nebaví mě opakovat tutéž formuly. Lehce to připomínalo Noela Coward, obsahovalo to jeho prvky. Když jste si odmysleli text, napadlo vás neskutečná záležitost, šíleně vychytaná muzika. Odehráli jsme hodně velkých turné po Japonsku a v Americe. Teď už jsme byli hlavní hvězdy, dařilo se nám. Prodávali jsme spoustu desek a peníze pořád nikde. Rozhodli jsme se dát přednost produkční společnosti před nahrávací. Dohoda zněla, že natočíme album pro produkční společnost a ta ji pak prodá nahrávacímu labelu. Šlo o nejhorší nápad v naší historii. Na základě smlouvy jsme neměli nárok na žádné peníze, které na tom oni vydělali. Zpívá se o tom ve skladbě Dead on Two Legs. Bydleli jsme v garzonkách. Freddy na tom byl nejlíp. Měl dvoupokoják. Poměrně často, když jsem s nimi dělala rozhovor, koupila jsem dvě lahve vína za svoje, protože neměli peníze. Nečekali jsme, že zbohatneme přes noc. Oni už vůbec ne. Roger lámal paličky, má hodně tvrdé údery. Management začal skůhrat. Přestaňte lámat ty paličky, nemůžeme si je dovolit. Byli jsme absolutně bez peněz. Někdo z vedení si najednou koupil Rolls Royce a nás trklo, tady něco nehraje. Freddy totiž se snášel, až se dostal do bodu, kdy prohlásil: hele, končím s muzikou, už nemůžu. Abych tu historku zkrátil, zašli jsme za Johnem Reedem, ve své době nadmíru úspěšným manažerem Eltona Johna. Pamatuju si, jak jsem prohlásil: běžte nahrát tu nejlepší desku, jakou umíte. Biznis nechte na mě. Měli jsme s Johnem dobré pracovní vztahy. Průďas, dost od rány, jenže to mi taky. Takže jsme se ho nebáli. Toho večera jsem byl poprvé na večeři s Freddym. Povídám: Freddy, rád bych se ti k něčemu přiznal, stejně jako ostatním klukům. Doufám, že víš, že jsem gay a že ti to nevadí. Položil vidličku, nůž a povídá: já taky.
Když jsem poznal Freddieho v kapele, to netušili. Každopádně tehdy ještě zápasil s vlastní sexualitou. Freddie pocházel z velice tradičního zoroastrického prostředí. A brát ohledy na rodinu pro něj bylo prvořadé. Vzpomínám si, jak jsme přišli do studia nahrávat Noc v opeře. Buď a nebo. Byli jsme nejen chudí, ale navíc zadlužení. Zvukařům, osvětlovačům a ostatním nikdo nezaplatil. Takže to byl stěžejní okamžik. Kdyby album skončilo neslavně, asi bychom se rozpadli. Nahrávání bylo nesmírně nákladné, je to neskutečně komplexní deska. Dodnes žasnu, jak jsme některé věci zvládli. Úplně z toho sálá hlad. Tolik jsme si přáli, aby to vyšlo. Všechno jsme drželi v tajnosti a nahráli různorodé písničky. Bohemskou rapsodii tvoří tři skladby, jež jsme chtěli natočit, a tak jsem z nich udělal jedinou. Základní kámen téhle skladby vzniknul už asi na Ealing College. Freddy měl spoustu úryvků a ty jsme pak poskládali. Jedním z nich byla i zmiňoval jsem se o ní jako o kovbojské písničce a začínala slovy mami, právě jsem zabil člověka. Když jsem prvně uslyšel Freddyho hrát Mama Just Killed Man, optal se, co ty na to? Bomba, nátěr. Naprosto geniální. Netušil jsem ovšem, co bude následovat. Nakonec jsme to nahráli v 6 různých studiích. Jelikož využili všech těch studií, nikdo netušil, co se vlastně děje. Kytarové party se nahrály v jednom studiu, vokály v druhém. Freddy ráno přikvačil a volal, mám tu pár dalších Galileů. Objížděli jsme studia a poslouchali jednotlivé party. Akorát Freddy věděl, která by je, ale i on improvizoval. Přesně tak, jak jsem si umanul. Ať je tam co nejvíc harmonických vrstev. Žeň to do extrému. Trochu to zavánělo ironií, ale současně tam byla i výzva. Tak se ukáž. Ovšem nahrávací společnost vydukovala se slovy, nedávejte to tam, trvá to moc dlouho, nebudou to chtít hrát. Přehrál jsem to Eltonovi a ten se zhrozil. Sešpadlej na hlavu, tohle do rádia neprocpeš. Povídám buď v celku nebo šmitec. Pak nastal stěžejní moment. Přišel jeden kluk jménem Kenny Everett, strašně se pro tu skladbu natchnul, šmajzl nám kopii a odvysílal ji ve svém rozhlasovém show. Přes víkend ji Kenny pouštěl celkem 14krát. Samozřejmě pecka jako blázen. Následoval podle mě vůbec první hudební videoklip. Nikdy jsem nic podobného nezažil. Ten klip postrčil Queen na vyšší úroveň, odkud měli už mnohem lepší přehled. Noc v opeře se stala hudebním mezníkem a Queen jednou z předních kapel. V tomhle kontextu už se dalo leco spodniknout, například koncert v Hyde Parku. Přišel s tím Richard Branson. Můžete zahrát v Hyde Parku. Vzpomínám, jak mě trklo průšvih. Ve světě jsme zavedená kapela, ovšem Anglie z nás dvakrát na větvi není. Bylo narváno k prasknutí. Připomínalo to vítání válečných hrdinů. Úchvatný zážitek dostat se do tak těsného kontaktu s publikem v rodném městě.
Před natáčením Day at the Races jsme usoudili. Přidržíme se našeho stylu. Tohle album navíc obsahuje přídech získaného pocitu volnosti. Vyhrabali jsme se ze šlamastiky, vyřešili finanční stránku, už jsme se netopili v dluzích, nebojovali o vlastní přežití, takže zavládla totální svoboda a radost. Jako kdybychom pořád ještě nahrávali Noc v opeře. Zbožňovali jsme to, ráchali jsme se v tom. Freddy přišel s kouzelnou malou vycházkou do světa běložského gasplu. Na harmoních v Somebody to Love jsme se fakticky vyřádili. Freddyho při skládání Somebody to Love šíleně inspirovala Aretha Franklin. Naprosto jí zbožňoval. Freddy by se totiž ze všeho nejradši stal Arethou Franklin. Z určitého úhlu pohledu je Bohemská rapsodie obrovský hit, ovšem Somebody to Love je dle mého úsudku lepší. Z kompozičního hlediska je to kvalitnější skladba. Využívali jsme studio v maximální možné míře. Připomínalo to malbu na obřím plátně. Dar z hůry, dokonale se prolínající trojhlasý vokál. Freddy měl úchvatný, křišťálově čistý, pronikavý zpěv. Mám ostrý, výš položený hlas. Jako píšťalka na psa hodně vysoko. Zpívám nejspíš vřele. Dejte tyhle tři hlasy k sobě a získáte něco, co zní až filmově. Abyste upoutali pozornost, musíte je trochu svádět. Můžou si chvilku orazit, dají si kafe a sušenky a zatímco mají dobrou náladu, popadněte je a nahrajte dalších 50 milionů trojhlasů. Nakonec jsme tomu přezdívali Továrna na párky. Až tak se nám to dařilo. Prostě jsme to tam natlačili. Day at the Races navazuje na operu a té se pochopitelně stěží něco vyrovnalo. Lidi, co si chtěli rejpnout, mohli kliďánko prohlásit, to už není tak dobrý. Z nepochopitelných důvodů je tisk nesnášel. Možná, když dosáhnete úspěchu moc rychle, aspoň podle kritiků, objeví se zášť s ohledem na to, že jste se obešli bez jejich podpory, takže vám za trest chtějí zlomit vás. Záhy poté, co jsem se stal manažerem, sdělil jsem celé kapele základní pravidlo. Nekomunikujte s tiskem beze mě. Takhle si na sebe přivoláte mor a neštovice. Obvykle se to obrátí proti vám. Skočili jsme s Freddym na večeři k Bílému slonovi. Mimo děk prohodil, dneska jsem poskytnul rozhovor Davidu Wakeovi z Expressu. Povídám, přeci jsem vám říkal, žádný interview beze mě. Ale drahoušku to přece nevadí. Hele, víš co, běž do hajzlu. Když nemůžeš hrát podle pravidel, tak s tebou končím. Zvednul jsem se a odešel. Nechal jsem ho tam. Přijdu domů a zapnu si nahoře v pokoji televizi. V tom oknem proletí cihla. Kouknu se ven a vyda. Na ulici stojí Freddy s rukama v bok. Opovaž se mě příště nechat v restauraci samotného, ty kreténe. A já na to radši pojď dál. Queen si v 70. letech nevysloužili příznivou kritiku. Nahráli totiž spoustu hitů.
A pak na konci 70. let nastoupil punk. Klasické rockové kapely se zdály passé. Punk tvořil přesný opak Queen. Stáli na opačných stranách barikády. Na jedné straně anarchie, na druhé monarchie. New Musical Express se stal hlásnou troubou punku. Probírali jsme hudební ikony té doby, chcete-li, a v podstatě je znevažovali. Uvažovalo se o interview v první řadě s Freddie Mercury. Požádali mě, abych zašel do domu v Knightsbridge a domluvil to s Johnem Reedem. Tady je Freddie na paty. Celý dům byl neskonale honosný. To je nutno podotknout. Tady jsme udělali rozhovor pro Express. Chovali jsme se k reportérovi zdvořili. Majordomus mu přinesl oběd. Majordomus a ochranka. Nejspíš tam byli ještě další lidi. Pobíhali po baráku s prachovkama a podobně. Potom vyšel článek kritizující Freddieho. Když kolem něho vypuklo celé punkové hnutí, Freddie se zaměřil na něco zcela odlišného a zabrousil do světa baletu. Napadlo mě, že náš repertoár zahrnuje baletní prvky. Mimo jiné mi prozradil, že jeho životním posláním je představit balet masám. Když vyšel článek v Expressu, Freddie zuřil. Napsali, že je blbeček. To by rozčílilo i vás. Došlo nám, že rozhovory s tiskem nikam nevedou. To už jste si mohli namalovat na čelo terč a volat střílejte. Každý má klady i nedostatky. Všichni víme, že se do některých věcí nemůžeme pustit, ale nemám zapotřebí, aby mi to sděloval debilní pisálek. A zbožňuju pozování. To bylo protisk. Tohle je studio Wessex, kde jsme nahráli značnou část News of the World. Nahrávali jsme tu ve stejné době jako Sex Pistols. Ve studiu Wessex jsme narazili na Sex Pistols. A podle mě to byl úchvatný zážitek. Jednoho dne jsme seděli v kontrolní místnosti. Freddie trůnil u mixpultu. Najednou jsme zaslechli hlas Sid Vicious. Vešel komplet zkouřenej. Přišel Sid. Sid byl debil. Totální idiot. Zakřičel dovnitř. Už se vám povedlo představit balet masám? Nazval jsem ho Simonem Vylízaným. Začal mít keci a já na to, co s tím hodláš dělat? Freddie vstal, popadnul ho za flígr a mrsknul s ním o dveře. Nechápal, co si to dovoluju. Co pak? V testu jsme obstáli. Když jsme chystali News of the World, mohli jsme klidně změnit styl a la punková kapela. Rozhodně jsme chtěli nahrát něco jednoduššího. Napadlo nás totiž, že tyhle grandiozní věci možná nezapadají do rytmu doby. Rozhodli jsme se proto pro přímočařejší album. Jakmile jsme získali publikum, nabili jsme dost sebe důvěry a věřili, že nás podpoří a nebudou požadovat, abychom hráli neustále totéž. Publikum Queen bylo nadmíru liberální. Nikdy nás nesvazovalo. Jak We Will Rock You, tak We Are The Champions se zrodili v konkrétním okamžiku. Všechno to začalo v Bingley Hall. Hráli jsme v nádherném sále v Midlands, totálně narváno. Tyhle štace zbožňujete, kdy je zadýcháno a vedro, prostě skvělá atmosféra. Všichni skáčou a hulákají, pak s námi začali zpívat. Queen,
with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Tehdy šlo o novinku, upřímně řečeno. Lidi na koncerty rozhodně nechodili proto, aby zaspívali rockovým kapelám. Jenže při téhle zvláštní příležitosti nedokázali přestat. Když jsme odcházeli z pódia a zpívali nám You'll Never Walk Alone. Když jsem usínal, napadlo mě, co dokáže publikum, co po něm můžu žádat. Jsou tam namačkáni jak sardinky, na výběr toho moc nemají. Můžou dupat, tleskat a zpívat. A když jsem se vzbudil, v hlavě mi znělo We Will Rock You. S těmihle nápady jsme dorazili do Wessexu. A tak se to přihodilo. Tohle místo směrovalo přímo do prostřed kontrolní místnosti. Tady se nahrávalo. Právě tady jsme nahráli slavné Bum Bum Cha z We Will Rock You. Ku podivu se tu povalovala prkna. Napadlo mě, jak by asi znělo... Rozhodili jsme to do více stop, abychom dosáhli bombastického zvuku dupajícího a tleskajícího davu lidí. Jako na manifestaci. Takže takhle jsem přišel s We Will Rock You a Freddy složil We Are the Champions. Měli jsme na celou věc podobný názor. V podstatě nám šlo o větší interakci, vyjádřeno především komunikací mezi živou kapelou a publikem. Nikdy by nás ani ve snu nenapadlo, že se z nich stanou univerzální celosvětové sportovní hymny. Jak z Rakiu, tak z Champions. Ve fotbale nebo jakémkoliv dalším sportu nastoupí proti sobě dva týmy a kterýkoliv z nich si může zaspívat We Are the Champions. Dá se to považovat za elitářství. Ale šlo o nás, o kolektiv. Ta písnička má rozhodně jednotící charakter. Freddy byl děsně oprsklej. Samozřejmě to bral tak, že těmi šampiony jsou kvíni. Zkrátka v tom typicky arrogantním smyslu. Na název We Are the Champions mohli přijít jedině Queen. Kam se poděla skromnost? Už nám došla ani stopa po skromnosti. Zvlášť potom, co na nás nakydal hnůj anglický hudební tisk. Koho to zajímá? Už nemáme co ztratit. Je to jen písnička. Ať jdou do prdele. Tehdy to probíhalo následovně. Album, videoklip, turné po Americe. Amerika byla považována za svatý grál rockové scény. Znamenala pro nás čím dál tím víc. A jakmile přičichnete k úspěchu v Americe, jdete tvrdě za ní. Když se zaměříte na to, co se tehdy ve státech dělo, muzice dominoval pohodářský rock ze západního pobřeží. Eagles, Steely Dan, Fleetwood Mac, Queen do téhle šablony nezapadali. Byli slavnější, pompéznější, extravagantnější než kdokoliv, kdo v té době v Americe působil. Američani netušili, jak je přijmout. Proč nazvali kapelu Queen? Skupinu zjevně tvoří čtyři chlapy. Nechápali to.
Nejdřív jsme všichni seděli v jednom kombíku, pak v jedné limuzíně, potom jsme byli v limuzínách po dvou a nakonec měl každý svou. Ovšem hlavně kvůli tomu, že se rozrůstal celý štáb. Nemělo to co dělat s tím, že bychom byli rozhádaní a nemluvili spolu. Drželi jsme při sobě. Nemizeli jsme každý do své šatny. Obvykle jsme si našli velkou místnost a všichni se chystali zároveň. Vzduchem pořád lítali fóry. Ohromní kamarádi. Šel jsem na koncert Queen. Nikdy jsem neviděl tolik bagáže a členů štábu, tolik aparatury a světel. Povídám, tohle není rock'n'roll, tohle je show, masivní produkce, to je Broadway. Zapojení publika pozdvihlo koncerty na něco mimořádného. Podle mě jsme se právě tím od svých současníků dost odlišovali. Protože to vždycky byla skvělá oboustranná událost. V tomhle městě se z Freddieho stal král. Vždycky nás překvapovalo, jak dlouho Queen trvalo ve státech prorazit. Zní to, jako by k tomu došlo rychle, ale chyba lávky. Celkově to zabralo 8 let. Tvrdě jsme o to usilovali a nikdy jsme si nemohli říct, máme to v kapse, protože neměli. Tohle je skladba Freddieho Mercuryho. Vyšla na desce Noc v opeře a hodně lidí si ji minule žádalo, takže teď ji těm dotyčným věnujeme. Love of my life. Americké turné 1977 bylo v podstatě vyprodané. Asi v polovině jsme odehráli dva večery v legendární Madison Square Garden v New Yorku, což je pro jakéhokoliv umělce historický okamžik. Pro mě to znamenalo předěl. Samozřejmě šlo o mýtické místo. Hrát tam pro nás znamenalo strašně moc. Moji rodiče už od začátku, hlavně pro tátu. Tata byl z principu proti tomu, abych si zvolil rockovou kariéru. Zvláštní, protože mi pomáhal vyrobit první kytaru. Nebýt táty, který dlouhé a dlouhé hodiny vyráběl kytaru, asi bych to tak daleko nedotáhnul. Měl ovšem dojem, že jsem zahodil vzdělání, přestože jsem dosáhnul značné úrovně. Ale najednou jsem nechal školy a přidal se k rockové kapele bez zjevné budoucnosti. Táta to nedokázal strávit, byl v podstatě, no, obrečel to. Měl pocit, že jsem totálně zahodil život. Každopádně, než jsme vystoupili v Madison Square Garden, povídám mu, tati, dosáhli jsme strašně moc, hrajeme v Americe. V New Yorku je to poprvé, co hrajeme na tak úžasném místě, přijeď. Poletíš Concordem? Táta s mámou přiletěli. Dodnes si to pamatuju. Jak jsme měli pocit, že se vznášíme. To místo doslova sršelo energií. Napadlo nás, páni, tohle je vážně něco. A pak jsem zašel za tátou. Povídá mi, jasně, už jsem to pochopil. Dík, Madison Square Garden. Když jsme se vrátili do Londýna, byli jsme jednou z mála kapel, které ještě neopustili Británii. Jsme typicky anglická kapela, vždycky jsme žili v Anglii, hlavně v Londýně, vždycky jsme v Anglii nahrávali.
To ovšem nic nemění na faktu, že nás Berňák obral o spoustu peněz. Tuším, že v té době jsme platili 83%. Navíc, pokud jste peníze úročili v bance, obrali vás o dalších 15%, což celkem činilo daň 98%. Tak jsme se rozhodli nahrát příští album, tedy Jazz ve Francii. Takže jsme se rozhodli takhle. Natáčet jsme začali v malé vesnice Superbear. I want to ride my Na albu se projevila spousta tamnější barvitosti. Sledovali jsme Tour de France. Závod projížděl okolo a inspiroval Freddieho ke složení písně Bicycle. Mě z nějakého podivného důvodu inspiroval Fat-Bottomed Girls, i když to možná nebyla jediná inspirace. Škoda, že jsme nemohli být u filmování. Nesmírně zábavný nápad. Vzpomínám si na to obrovské zklamání, že nikdo z nás nemohl být na natáčení. Odešli jsme z Anglie do exilu, takže jsme se nemohli vrátit a sledovat to. Dneska už by nám to neprošlo. Netroufli bychom si. Když nastal okamžik vydání alba Jazz, napadlo nás uspořádat v New Orleans masivní party. Říkalo se tomu uvedení alba. Hodně holek a spousta dalších věcí. Účastnila se toho i jedna místní kapela. Večírek se dost vymknul z rukou. Z New Orleans jsme byli tak nějak osudově spjatí. Přijela řada našich známých, obou pohlaví. Rozhodně jsme se bavili. Když jsem otevřel dveře svého pokoje, na posteli stál karton Dom Perignon. Od té chvíle to šlo z kopce. Pamatuji si, že druhý den mi bylo dost zle. Pokud jde o historku o trpaslících, co roznášeli při párty lidem kokain v mísách přivázaných na hlavě, to je podle mě naprostá kravina. Netuším. Nic si nepamatuju. Přišel tam jeden chlap, dalo by se říct, omezeného vzrůstu a jeho náplní bylo ležet pod masem. Když jsme se ho ptali na jeho repertoár, odpověděl, lehám si pod maso, tedy maso, co se chystáte porcovat. Třeba přikrájení jatýrek. Nebylo ho vidět. A když lidi přišli ke kuchyňskému stolu, aby si ukrojili maso, pohnul se. Takhle. To bylo jeho číslo. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Nic jsme nepředstírali, žili jsme stylem rockové kapely. Svým způsobem dost na hraně. Don't Stop Me Now je úplně jiný sport. Stala se jednou z nejpopulárnějších skladeb Queen všech dob. Je to skladba o nevýslovné radosti. Někdo mě citoval, že tu nahrávku nemám rád, jenže mě se docela líbí, jenom ve mně vyvolala smíšené pocity, jelikož v jistém smyslu reprezentovala separatismus. Šlo převážně o Freddyho svět a zohledňovalo se v ní to, čím procházel. Freddy vlítnul na homosexuální scénu v New Yorku se stejnou vervou, s níž David Attenborough točí přírodopisné dokumenty. Vždycky reagoval na to, čeho byl svědkem. Hele, hele, hele! V jednom podniku s názvem Envil našli nové využití znázorně lidské anatomie. Nikdy ho nic nešokovalo. Do všeho se vrhal po hlavě, připomínal terénního sociálního pracovníka.
Co se mě týká, chci si hlavně užívat a bavit se. Co nejvíc to půjde. Album Jazz zas tak úplně nepropadlo. Ocitlo se na 6. místě žebříčku. Ovšem Don't Stop Me Now, dodnes v Británii nesmírně oblíbená, v Americe postoupila sotva do 80. Nechválně proslulá recenze v Rolling Stone dávala najevo, že Queen nikdo neuznává. Mátnul nás ten název, proč rocková kapela nazve svoje album Jazz. Je na nich pár dobrých skladeb, ale i slabší místa. Na Queeny se možná pohlíželo jako na indické jídlo, co vystydlo v ledničce. Co plánují Queen na rok 79? Další nahrávky a více turné. Ani nevím, těžko říct. Tohle byl zatím nejnáročnější rok. Dozvěděli jsme se, že v Mnichově je skvělé studio s názvem Musicland. Údajně tam působil znamenitý zvukař jménem Mac. Takže jsme sebevědomě napochodovali do studia, aniž bychom měli nové nápady. Nebo aspoň nástin. Začínali jsme od nuly. Máš něco? Těžko říct. Co tohle? Freddy tu skladbu složil ve vaně asi za 10 minut. Povídá, dones mi kytaru. Posadil se na gauč a zahrál akordy Crazy Little Thing. Pak dodal, vyřídím, že přijdu. Rovnou jsme naběhli do studia. Byla to rychlovka. Prakticky okamžitě jsem měl všechno nachystané. A oni to nahráli. A nejlepší na tom byly hlášky. Rychle to dokončíme, než přijde Brian. Jinak to potrvá moc dlouho. Číslo 1 po celé Americe. Billboard, Cashbox i Record World. Pořád jsme ještě nahrávali album. Ani zdaleka jsme neměli v Mnichově hotovo. Pak někdo přišel a povídá. V Americe je na prvním místě. Super, další pití. Crazy Little Thing totálně dobila americké žebříčky. Ovšem dost těžko jsme hledali něco srovnatelného. Play the Game dosáhla mimo Spojené státy top 40. Ovšem další single byl jiná káva. Na Queen se mi vždycky zamlouvalo, že jsou to 4 individuality, kdy každý přispívá svým dílem, jak hudebně, tak i autorsky. Baskytaru Johna Deacona nevýjímaje. Vždycky jsem chtěl k tomu něco dodat, co by spíš mířilo k disku. V té době zrovna moc neletěl. Funk ještě ani nebyl ve slovníku. John nás pevně táhnul víceméně funky směrem. John přinutil Rogera hrát na bicí přelepené páskou. Přesně to Roger nesnášel. Neměl rád, když mu bicí zněli mrtvě. Nehodlal jsem se pouštět do taneční muziky, to nebylo nic pro mě. Freddy do toho skočil po hlavě. Freddy prostě zpíval až do krve. Natchnul se pro zvuk, jehož chtěl John dosáhnout. Připomínalo to, netuším, jak to nazvat, spíš to evokovalo černošskou muziku než běložskou.
Michael přišel na několik koncertů do Fora v LA, zbožňoval Freddieho. Pořád opakoval: kluci, musíte tu písničku vydat. Ta skladba mě nijak neokouzlila, povídám, děláš si srandu, tohle se na single nehodí. Another One Bites Dust jsme nikdy neplánovali jako single. Jen tak nevypadla z alba. Hráli ji v rádiu. Tam ji poslouchali lidi, kteří vůbec nepoznali, co to hraje za kapelu. Ku podivu měla nahrávka úspěch díky černošskému publiku. Pouštěla ji jedna stanice v New Yorku. Považovali nás za černošskou kapelu. Hráli ji pořád dokola, stal se z ní obří hit. Vyšvihla se do čela 9 různých žebříčků, dokonce i v country music. To už bylo trochu na palici. Pořád se prodávala celkem kolem 3 milionů kopií. Udržela se v první stovce 31 týdnů. Když při boxu někoho knockoutovali, zahráli Another One Bites the Dust. Stala se triumfální hymnou. Tuším, že je to dodnes nejúspěšnější píseň, co jsme nahráli. Vzpomínám, jak nám lidi ukazovali na auta a křičeli: vy gauneři. To pochopitelně znamenalo, že jsme dobrý. Jakmile jste úspěšní v Americe, v podstatě jste dosáhli mety. V tomhle určitém okamžiku jsme se stali nejslavnější skupinou světa, ale je to pomíjivý moment. Nastoupí totiž někdo další a zaujme vaše místo. Z tržeb vyplývalo, že lidi chtějí Queen i přesto, že tisk je odmítal. Při zpětném pohledu se domnívám, že Queen nebyli nikdy modní záležitost. Nikdy jsme nebyli moderní kapela. Podle mě ne. Možná nám to v něčem prospělo, to, že jsme neudávali tempo doby. Nestali jsme se módním doplňkem. Byli jsme jenom oblíbení, což řadu lidí popuzovalo. Freddy, jaké to je hrát a zpívat před 200 000 lidí? Dneska je to poprvé. Naprosto celé pódium patřilo jim. Mám Queen moc rád, ale nerad bych strávil celý život jako člen kvarteta. Kapela stála na pokraji rozpadnutí. Asi tušil, že na tom není dvakrát nejlíp. Povídá, vrátím se a dokončím to. Už nikdy se nevrátil. Tehdy byl ve studiu naposled. Na české verzi spolupracovali Petr Zvoníček, Renata Wolfová, Jiří Hromada, Vladimír Kudla, Ladislav Cigánek, Marek Libert, Ladislav Krýsl, Babeta Čejková, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Tomáš Pechoušek. Česká televize 2011. Minule jste viděli, jak Queen vydali 11 alb. Bojovali se zlovolnou říší hudebního tisku. A v roce 1980 se stali nejslavnější skupinou světa, když v Americe vyšel multiplatinový hit Another One Bites the Dust. Přál jsem si, abychom dosáhli masivního úspěchu, v což v téhle branži ostatně doufá prakticky každý. Samozřejmě počátkem 80. let se jim rozhodně podařilo to, po čem prahli. Podmanit si svět. The
Nejnáročnější je udržet dosaženou hladinu úspěchu. Když se totiž dostanete až na vrchol, zbývá už jenom cesta dolů. Netušíte, kam až se můžete dostat, klidně až do stratosféry. Česká televize uvádí druhou závěrečnou část britského dokumentu. Amerika nám už nestačila, chtěli jsme dobít svět. Jižní Amerika se přímo nabízela. Doslechli jsme se, že v Argentině a Brazílii jsme nejpopulárnější kapelou všech dob. Začali nás přemlouvat, abychom přijeli. Můžete hrát na fotbalových stadionech. Naše odpověď, to si děláte srandu. Tehdy vládla v Argentině diktatura. Vyjednávali jsme s armádním generálem a ten mi namítnul, jak můžu povolit 50 000 mladých lidí na stadionu, když je nemůžu kontrolovat. Co když někdo během koncertu z ničeho nic zařve Viva Perón a budu mít co dělat s nepokoji. Snažil jsem se mu vysvětlit, že to připomíná spíš gladiátorská klání v Římě. Tohle byl pro lidi všelek. Nikdy nic podobného nezažili. Bude to pro ně mimořádný zážitek. Takže jsme všechno zbalili, ani nevím kolik jumbojetů naložených aparaturou. Když jsme přiletěli do Buenos Aires, všimli jsme si při vykládání vystřílených nábojnic. Napadlo nás, jo, vážně, jsme úplně jinde. Hledali jsme bodyguarda pro Freddyho. Přihlásil se jeden chlap a doporučili nám ho hlavně s ohledem na to, že zabil 212 lidí. Z cestovních opatření šla hrůza. Jeli jsme v protisměru po dálnici s eskortou. Tu tvořili chlápci ve velkých džípech, mávajících samopaly a nutili protijedoucí zastavit. Uvízli jsme v dopravní zácpě a jeden policajt se postavil, protáhnul hlavu střešním otvorem a začal střílet do vzduchu, aby uvolnil dopravu. Vlasy nám vstávaly hrůzou. Alô, amigos. Dentro de alguns minutos, vocês vão viver as emoções da primeira grande internacional do ano aqui do Brasil. A apresentação do conjunto Queen. Freddy, jaké je to hrát a zpívat před 200 000 lidí? Tohle je poprvé. Vzpomínám si, jak jsme první večer byli nervózní. Jenom v horní části bylo 80 000 lidí. Měli tam takovou zemljanku, normálně asi sloužila fotbalistům. Všechna okna vytlučená a my přemítali. Bude to chtít kuráž vyběhnout na pódium. Znali texty všech písniček, aniž by uměli anglicky, ale zpívali s námi úplně všechno. Zjevně šlo o ryzí příznivce. Všichni šíleli. Vyžaduje to pořádný kus ega a odhodlání ocitnout se na takovém výsluní a vylézt na světlo. Ovšem, Freddymu obří arény svědčily.
Když jsme se vrátili z Argentiny a Brazílie, skupina se rozhodla zamířit do studia. Koupili studia tady v Montré. Mountain Studios tvořila součást kasina u Ženevského jezera v Montré. Když jsme prvně přijeli, bylo to nejvyhlášenější evropské studio. Nahrávali jsme ve studiu v Montré a poblíž bydlel David Bowie. Zašli jsme na oběd nebo popít a pak jsme se vrátili do studia s hrubými obrysy čehosi. Jen jsme blbli, jamovali a podobně. Pak nás napadlo připravit něco impulzivně. Každý čelil tlaku přítomnosti jeho veličenstva Davida Bowieho. Všichni chtěli vypadat na úrovni. Rychle přijít s nějakým nápadem. S tímhle riffem vyrukoval Deacon. Hrál to pořád dokola. Pak jsme zašli na pizzu a zapomněl to. Totální okno. Vrátili jsme se a mně se rozsvítilo. Samozřejmě jsme byli zvyklí hrát spolu. Najednou se objeví další chlápek a pořád tam něco přidává. David přidával všechna ta tlesknutí a skladba se poněkud rozrůstala. V té době byl David kompletně zapálený pro věc a v hlavě měl určitou vizi. Je to složitý proces a vždycky někdo musí ustoupit. V dané chvíli jsem to byl dost nezvyklý já. Vokály se nahrávaly extra, takže jeden neslyšel, co zpívá ten druhý. Prostě zpívali, cokoliv je zrovna napadlo. Freddy spustil svoje boom, dede, dup a další věci. Koutkem oka jsem zahlídnul Davida, jak strká hlavu dovnitř a poslouchá. Pak šel Freddy ven a David dovnitř. A na Freddyho docela zapůsobilo, že dělá přesný opak toho, co on předtím. Freddy povídá, co jsi tomu říkal? Já na to, je to hračka, když stojíš v chodbě a posloucháš toho druhýho. A Freddy na to... Výsledek byl skvělý. Jinak dost svízelná zkušenost. Lidi totiž začnou směřovat každý jinam. Under Pressure, David Bowie, kapela a já. Nešlo to moc dohromady. Vlastně je to škoda, jinak to bylo vynikající. Mohli jsme připravit spoustu dalších skvělých věcí. Tehdy nastala pro nás všechny totální životní změna. Vrátili jsme se do Mnichova na nahrávání dalšího alba a od té doby to začalo jít z kopce. Je to dost ponuré místo. Sklepní studio pod obrovským věžákem sloužícím jako hotel. Poměrně depresivní prostředí. Z toho baráku skočila už spousta sebevrahů. Ten dům tím byl nechválně proslulý. Dokud jsme nepřijeli, neměli jsme o tom ponětí. Trošku nám začalo hrabat. V té chvíli jsme začali být popudliví. Po masivním úspěchu Another One Bites the Dust zněla představa nahrát tanečně zaměřené album. Rozhodně to nebyl můj nápad.
Nechci moc jmenovat, ale Freddyho doprovod, například Paul Prenter a ostatní, ti všichni považovali Briana za staromódní postavu. Paul Prenter se stal osobním asistentem Freddyho. Měl na Freddyho neskutečně špatný vliv, tudíž i na celou kapelu. V podstatě si přál, aby naše muzika zněla jako kulisa v gay klubu, což jsem odmítal. V kapele nastal značný přetlak. K němuž dochází, když se sejdou čtyři silné osobnosti. Každý k tomu měl co říct. Hádky byly dost kreativní a následně i osobní. Pochopitelně. Jako na emocionální horské dráze. Ve studiu jsme trávili stále kratší dobu. Vstávalo se ve 3 odpoledne. Posnídalo se, pak se chvilku pracovalo, šlo se na jídlo, někdo z bedňáků začal míchat koktejly a už to zase jelo. Netvrdím, že s tím měl něco společného kokain, další drogy a ženy volných mravů. Mrky mrk. Dost vyčerpávající začarovaný kruh. Netuším, jestli to smím prozradit, ale snad ano. V Mnichově jsme všichni zabředli do hlubokých emočních potíží a Freddy nebyl výjimkou. Klesnul tak hluboko, že to přestal zvládat. Po určitou dobu byl dost nešťastný. Nechal se vtáhnout do míst, jež mu podle všeho nesvědčila, a důsledky jsme pociťovali všichni. Pak nám došlo, že mu hrozí nebezpečí. Poznal jsem, že se Freddy změnil. V klubu Heaven v roce 1983 jsem se ho zeptal, přizpůsobil si ve světle té nové nemoci svoje chování, tehdy ještě neměla jméno. Rozhodil rukama s teatrálností sobě vlastní a prohlásil, zlato, můj postoj zní, seru na to, dělám všecko s každým. Pokud by někdo sestavoval žebříček rokové smetánky, Queen by mu určitě vévodili. Queen jsou nyní zpět na turné a čelí své možná největší výzvy. Většina z vás ví, že jsme minulý týden uvedli několik ukázek. Ze všech sil se snažíme připravit pár písniček z funkové černošské kategorie, nebo ať už se to nazývá jakkoliv. Prodej desek nelze srovnat s minulostí a vyvstává řada otázek. Nezamlouvá se mi všechno, co hrajeme. Líbí se mi toho spousta, ale ne všechno. To záleží na kterémkoliv z členů kapely, jaká muzika ho v dané chvíli bere a jaké skládá písničky. A může vzniknout několik skladeb, které vám naprosto nesedí. Pár jich můžu vyjmenovat. Album Hot Space znamenalo katastrofu. Neoslovilo tvrdé jádro příznivců, kteří přicházeli s transparenty hlásajícími disco stojí za hovno. Je to jen blbá deska, lidi se zbytečně rozčilujou. V té době stála kapela na pokraji rozpadnutí. Párkrát jsme se sešli a probírali, jestli spolu zůstaneme a tak dále. Co jiného máte udělat, pokud jste členem úspěšné rockové kapely, než upustit trochu tvůrčí páry, co nezapadá do image skupiny? Naším hostem je Roger Taylor. Ten právě upustil trochu své vlastní páry druhým sólovým albem Strange Frontier. Rozhodli jsme se, že potřebujeme pauzu. Jako Queen jsme prorazili ve světě, ale zároveň nás to uvěznilo na malém prostoru. Šlo o vzájemnou práci, nespolupracovali jsme s vynikajícími muzikanty tam venku. Skončil jsem v LA a jednou ráno jsem prostě vstal, prozvonil pár kámošů se slovy, co něco podniknout. Výsledkem byl Starfleet Project. V určitém bodě jsme byli všichni nachystaní, nepochybně. Každý využil možnost zkusit si to svoje, vzpamatovat se. Každopádně jsme byli připraveni vrátit se do studia.
Tohle je pro nás nejtěžší doba a velká zkouška. Jsme v branži non-stop 12 let a pokračovat je nesmírně složité. Další album mělo název Dworks. Napadlo nás vyrazit někam do tepla, nikoli do Mnichova, kde byla kosa jako blázen. Takže dávalo smysl desku nahrát v LA. Dworks nás vrátilo do starých kolejí. Vládlo tam komplikované hudební manželství. Ve studiu nebyla jen jediná místnost. Měli tam 3 nebo 4. Studio B, Studio C, Studio D, Studio E. Ale vlastně jim to prospělo, jelikož to každému umožnilo pilovat vlastní skladby. V začátcích skládali většinu materiálu Brian a Freddy. Ale během posledních asi 5 let jsme začali hodně přispívat i my s Rogerem. Johna Deacona jsem považoval za tajnou zbraň, protože si doslova vycucal z prstu super pecky. Měli jsme skladbu I Want to Break Free. Byla prakticky dokončená, akorát uprostřed zela velká díra. John tam nechtěl hrát kytarové solo. Tak jsme požádali Freda Mendla, skvělého klávesistu, aby do ústředního motivu zaimprovizoval a Fred vymyslel geniální předěl. Na všech jejich deskách stálo výslovně žádné syntezátory. Pak jsem se objevil a jako blbec jim vrazil synťáky do všeho. Nebyl jsem z toho nadšený, ale kývnul jsem na to. Tak zněla dohoda. Polarita komponování se změnila. Nastala doba, kdy jsme jako autoři byli naprosto rovnocenní. Roger pak přišel s věcmi jako Radio Gaga a byla to paráda. Jednou v neděli odpoledne za mnou přišel můj syn Felix. Byl ještě hrozně malý a spustil Radio Kaka. Je totiž napůl Francouz. Strašně se mi to zalíbilo. Dal jsem dohromady základní melodii a šel s ním za Freddym. I hned ho to chytlo. Opadli jsme to a připravili 18 vokálních partů. Několikrát zazní Radio Kaka. Radio Gaga vrátilo Queen na scénu. Měla rokovější přídech. Radio Gaga kombinuje nejlepší prvky 70. a 80. let a právě v tom spočívala síla Dworks. Jednalo se o výrazný hit, přestože se v Americe píseň nedostala do top 10. Ale často se hrála a klip měl masivní ohlas. Měli jsme famózní videoklip, do něhož jsme vrazili spoustu energie. Měli jsme z toho dobrý pocit, přišlo to ve správný čas. Znělo to trošku jinak, moderně, nesmírně čerstvě. Z ničeho nic si lidi začali Radio Gaga přisvojovat. Šlo o kolektivní stanovisko, které znělo dobře v rádiu i na gramofonu. V reálu šlo o jednotící prvek. Freddy prohlásil, naše tvorba připomíná olympiádu. Lidi věří vám i vašemu okolí a všichni společnými silami provádějí to též. To je olympiáda. Najednou vyrostla generace MTV a klipy nabyly zvláštní důležitosti. Nejzábavnější byl klip I Want to Break Free. Válili jsme se smíchy. A
Kdo by se nechtěl převlíknout za ženskou? Všichni rychle vklouzli do šatu. V podstatě to byl jejich nápad. Souhlasil jsem. Ten skvělý klip zahrnoval láskyplný odkaz na Coronation Street. Lidi v Americe to samozřejmě nepochopili. Vypadalo to, že jsme si je navlíkli ženský hadry. Pro většinu amerického publika to byla nemyslitelná opovážlivost. Typicky britská záležitost, občas nepřeložitelná. Jako Kanaďan jsem to pochopil. Šlo o jiný styl humoru a podle mě to generace MTV neskousla. Vzpomínám si, jak ten klip zakázali MTV, šly tehdy zákazy neobyčejně dobře. Pokud si myslíte, že Mary Whitehouse byla špatná, tak jste měli vidět ty týpky, co vedli MTV počátkem 80. let. MTV byla šíleně úzkoprsá. Pořád hráli Whitesnake, pak zase posraný Whitesnake a jako přídavek Whitesnake. Usoudili, že chlap v ženských hadrech nepůsobil rockersky a tak klip nevysílali. Většinu Američanů pobouřila moje a Freddyho nejoblíbenější pasáž. Povídám Freddymu, víš přece, jak zbožňuji to tvý cupitání. Přeběhni z pokoje do pokoje. Odpověděl, to mám radost, že jsi všimnul. Je ironií, že nás to proslavilo po světě, ale přišli jsme o Ameriku a už ji nikdy nezískali. Freddy nechtěl turné po Americe, dokud nesložíme nový hit, což připomíná příměr O slepici a vejci, jelikož čím méně turné po Americe odehrajete, tím víc o Ameriku přicházíte. Škoda, protože jsme měli celý katalog hitů, víceméně světových, ovšem nikoli ve státech, a ty už jsme nikdy nezískali. Vystoupení v Sun City nikdy žádnému image neprospělo. A někdy to bolelo. Sun City byl mezinárodní resort v Jihoafrické republice. Většina rockové komunity zaujala postoj, že pokud vystoupíte v Jižní Africe, podporujete apartheid. Jsem rád, že jsem v Jižní Africe a chci si to tu užít. Vzkážete něco fanouškům? Snad budou nadšení. My už nadšení jsme. Ty kontroverze ohledně posraného Sun City, kéž bych o tom místě nikdy neslyšel. Hlavním důvodem byla nepochybně skutečnost, že jim nabídli ohromnou sumu. Strhl se kolem toho šílený poprask. V Sun City hrát nesmíte, dáváte tím najevo podporu apartheidu. To rozhodně není pravda. Pokud přistoupíte na strategii, že nikdy nevystoupíte v zemi, s jejíž politikou nesouhlasíte, pak vám moc míst na hraní nezbyde. Víte, že tu máte spoustu příznivců? S určitou popularitou jsme počítali, ale netušili jsme, že je tak obrovská. Ptal jsem se Jima, budeme hrát smíšenému publiku? Odpověděl, nebudeme hrát před segregovaným publikem. Takže to nebylo rasistické publikum, i když bylo převážně běložské. Jdete na koncert? Jo. Co o nich víte? Prý mají skvělou show. Co čekáte od koncertu? Prý je to nejfantastičtější show všech dob. Skupina poté podpořila školu pro nedoslýchavé Bofuta Cvaně, již jsme se dost věnovali. Většina lidí nečte drobné řádky. Zajímají jen palcové titulky hlásající, že jste vytřískali prachy z koncertu v Jižní Africe, zemi apartheidu. Pak to vypadá, že ho podporujete. Neprospělo jim to. Až do smrti budu opakovat, že jsme se v Jižní Africe chovali v souladu s naším svědomím. Jeli jsme tam zahrát stejně jako kamkoliv jinam. Nakydali na nás kýble hnoje. Hráli jsme s čestnými záměry. Na druhou stranu to považuji za chybu.
Kdykoliv se kapela ocitla pod tlakem, nastala odluka, separace. Sometimes I feel I'm gonna break down and cry. Nowhere to go, nothing to do with my time. I get lonely, so lonely, living on my own. Mám Queen moc rád, ale nechci žít jako člen kvarteta. Je mi 37 a chci zkusit něco odlišného. Je právě na čase, dřív než zestárnu a skončím na vozíčku. Když Freddie natočil solové album, zavládlo značné napětí, hlavně proto, že se propagovalo mnohem víc než alba Queen. Projevuje se vnitřní žárlivost a všichni napjatě čekají, jestli se mému albu bude dařit líp než poslední desce Queen. Někdy je fajn odtrhnout se od kapely, s níž jste byli tak dlouho. To znamená držet se stranou. Rozhodně si pohrával s ideou, co znamená žít sám za sebe, protože bydlel přes rok v Mnichově. Když zůstal Freddie sám v Mnichově, musel se obracet buď na komunitu gayů, nebo když se potřeboval s někým poradit, zavolal nám. Strávil u nás drahně času. Často si hrál s dětmi, jako by patřil do rodiny. Mnohokrát prohlásil, že šlo o jeho nejkrásnější životní období. Freddie, kterou skladbu na svém albu považuješ za nejpřínosnější? Tu, co se nejlíp prodává. Freddie měl za sebou velice uspokojivou kreativní praxi, což ovšem rozhodně neplatilo o jeho, jak to formulovat, ekonomických schopnostech. Z alba Mr. Bad Guy se stal komerční propadák. Silná stránka Queen vycházela ze sporu. Skutečnosti, že jste si museli prosadit to svoje. Díky tomu se šperkovaly písničky, jenže Freddie pracoval v Mnichově sám. S orchestrem a Macem. Neměl s kým soupeřit. Zítra nás čeká velkolepá show. V Live Aid se představí nejzářivější rockové hvězdy na obou stranách Atlantiku. Všichni se zřekli honoráře, aby získali miliony dolarů pro hladovějící Afričany. Při zpětném pohledu nastal okamžik, kdy byli Queen považováni za dobrou kapelu převážně z historického hlediska. Radio Gaga se stalo jedním z největších hitů za uplynulé 4 roky. Rozhodně v té době nebyli v kurzu a rozhodně v té době nebyli plodnou kapelou. Už se zdálo, jako by bylo po všem. Ale Geldof jim zavelel sejít se a vystoupit. Šlo o to, jestli na to kývne Freddie. Toho to nijak zvlášť nenadchlo. Freddie byl poněkud tajnůstkář. Ohledně čehokoliv. Jednoho dne dorazil Bob a povídá. S Freddiem jsem mluvil, půjde do toho. Víceméně jsem uvěřil. Jde opravdu o sjezd světové rokové elity a někteří členové rokové smetánky už mezi tím začali zkoušet. Intenzivně se zkoušelo v showově divadle na Euston Road. Queen se k tomu postavili nejodpovědněji ze všech na seznamu. Šel jsem koupit velké plastové bílé hodiny a umístil jsem je do orchestřiště, abychom měli přehled o čase. Každý dostal 18-minutový interval. Na straně pódia stál semafor. Drželi jste se signalizace podle semaforu. Po 16 minutách se zelená změnila na oranžovou. Na červenou nečekejte, už vypnou proud. Museli jste to zvládnout rychle a aby to za něco stálo. Status quo.
Toho dne zavládla senzační energie. Všichni jsme měli docela trému. Nešlo totiž výhradně o naše fandy, byli tam taky příznivci dalších účinkujících, co hráli před námi. Aparatura byla zapojená přes omezovače hlasitosti. A když nastoupili Queen, jejich zvukař Trip limitéry vypnul, aby Queen zněli hlasitěji. Jakmile jsme vyběhli, přivítali nás jako mistry světa. Freddy vystoupil navzdory doporučení lékaře. Měl totiž zánět hrtanu. Nedbal na to a předvedl jedno z nejlepších živých televizních vystoupení všech dob. Balet s kameramanem BBC byl neskutečně charismatický. Jako kdyby všichni účinkující v zákulisí zaslechli píšťalku. Otočili hlavy a pochopili, že Queen absolutně ovládli celou show. Nevěřím, že by někomu při pohledu na to moře lidí nenaskočila husí kůže. Vzpomínám, jak jsem se rozhlédnul a sledoval, jak celý stadion zborově zešílel. Tak tohle se povedlo. Měli jsme jednu nefér výhodu. Na fotbalovém stadionu už jsme hráli. Zvlášť Freddy si osvojil kouzelný způsob, jak zapojit kompletní osazenstvo obřího stadionu. Dokázal u každého vzbudit dojem, že jsou ve vzájemném kontaktu. Lidi namítali, že nám šlo jen o kariéru. Tak to rozhodně nebylo, ale samozřejmě vás to napadne. Úchvatné přijetí od davu na stadionu ve Wembley. Totéž platilo o televizních divácích. Svým způsobem to kapele dodalo ohromnou sebedůvěru. Live Aid doslova dobili a nepochybně to do skupiny vneslo svěží vánek. Obrovská spruha. Pak jsme se vrátili do studia. Samozřejmě jsme byli zpátky v Mnichově i s nebezpečím s tím spojeným. Snažili jsme se zůstávat ve studiu co nejdéle. Měl jsem stránku textu, v podstatě básničku.
Šlo napůl o obšlehnutou známou řeč Martina Luthera Kinga. Jeden tohle, jeden tamto. Turné Kind of Magic bylo největší, jaké jsme kdy podnikli. Celé turné jsme odehráli výhradně na stadionech. Masivní show po celé Evropě. Všude nás přijali fantasticky. Šouplo nás to na další stupínek. Konečně jsme se ocitli v pozici, o níž jsme vždycky sněli. Součástí turné byl i parádní koncert v Budapešti. Budapešť znamenala první koncert na stadionu za železnou oponou. Sjížděli se lidi z celé východní Evropy. Skvělé turné, završené dvěma koncerty ve Wembley. K vystoupení ve Wembley jsme přidali ještě jedno. Obě se vyprodala prakticky okamžitě. Byly to poslední Freddieho koncerty, absolutně perfektní. Pokud šlo o Freddieho, pochopil jsem, že se už asi necítí na to, aby pokračoval. Vím, že nastane doba, kdy nebudu moci pobíhat po pódiu. Vypadal bych směšně. Až to nastane, poznám, že je na čase přestat. Asi už tušil, že na tom není dvakrát nejlíp. Freddie mi prozradil, že je HIV pozitivní dřív, než to řekl kapele. Dostal mě tak do obtížné situace, když dodal, že si nepřeje, abych se jim o tom zmiňoval. Takže na jednom místě jsem stál já jako manažer skupiny se zásadní informací pro zbytek kapely a nemohl jsem jim to sdělit. Kolovala jedna zvěst za druhou. Freddy zjevně trpěl a my netušili, oč jde. Klepy, klepy, klepy. Jednou si nás všechny posadil a spustil. Hele, asi už tušíte, co se vám chystám říct. Víte, jakou nemocí trpím. Jste si vědomi, co je to za problém. Dál o tom nechci mluvit. Hodlám dělat muziku, dokud kurva nezdechnu. Od toho se odrazíme. Jedny z našich nejlepších okamžiků ve studiu. Rozhodli jsme se, že ať složí písničku kdokoliv, autorství připíšeme všem. Uvolnilo to mezi námi pozitivní energii. Nepochybně je to nesmírně zblížilo a společné autorství byl zásadní průlom. Stala se kouzelná věc. Ostatně je tam i samotná skladba s názvem Zázrak, The Miracle. Považuji ji za jeden z Freddyho nejkrásnějších výtvorů.
Zbožňuju tu skladbu, má optimistický pohled na svět a zázraky, jež se v něm odehrávají. Bylo neuvěřitelné, že s tím přišel zrovna v takové chvíli. Věděl, co ho čeká, znal prognózu. Zvláštní cenu za mimořádný přínos britské hudbě získávají John Deacon, Brian May, Freddie Mercury, Roger Taylor, Queen. První známkou toho, že s Freddiem něco není v pořádku, byl fakt, že mi připadal poněkud pohublý. Zavolal jsem Johnovi, abych zjistil, co se děje. Ptám se, je Freddiemu něco? Nic mi neprozradil. Nic mě nedožralo víc, než fotka Freddieho v bulváru Sun. Vyfotili ho, jak se vrací od doktora, a nad tím zrnitým snímkem psali: umírá tento muž? Explodoval se. Vy zasraný dobytkové. Schovávali jsme se. Všechno jsme tajili a vyhýbali se otázkám. Jo, asi jsme i lhali. Chtěli jsme ho totiž chránit. Tehdy bych nikomu nepípnul ani ně. Je Freddie marot? Rozhodně ne, včera byl v posilovně. Běžte do hajzlu, je vám do toho hovno. Museli jsme postavit vozovou hradbu. V okamžiku, kdy nemoc propukla, byl odsouzený k smrti. Jeho dům se ocitl v obležení stovek lidí. Slítali se jako supy. Nechutně šokující. Fotili i jídlo v kufru auta. Jsou v tom léky? Naprosto k poblití. Bylo složité pracovat v Londýně, kde mu věnovali tak vlezlou pozornost. Jakmile se drby začaly šířit, prostrkávali mu foťáky okýnkem na záchodě. Takže Montré představovalo mnohem pokojnější místo na práci. Dokončili jsme tam spoustu materiálu. Freddie se cítil bezpečněji. Nikdo ho tam neotravoval a nešmíroval. V té chvíli jsme nemohli hrát naživo, ale jinak to byla normální práce jako vždycky. Byl odhodlaný pracovat až do poslední minuty. Proto mě překvapilo, když přišel s nápadem na klip I'm going slightly mad. Podle mě to byl skvělý klip, zábavný. Freddie měl mnohem větší smysl pro humor, než lidi tušili. Velmi jsme se tehdy zblížili. Freddie v sobě našel úžasný mír a nikdy si nestěžoval. Vzpomínám, jak jsme si jednou vyšli ven a Freddie měl vážné potíže s nohou. Zahlídnul mě, jak ho sleduju, a povídá: Briane, chceš vidět, jak to vypadá? Ukázal mi to. Reagoval na můj zděšený výraz se slovy: promiň, Briane, nechtěl jsem tě takhle rozhodit. Nikdy jsem ho neslyšel bědovat. To je hrůza, můj život stojí za hovno, umřu. Nikdy. Nesmírně silná osobnost. Čím víc byl Freddie nemocný, tím víc jakoby potřeboval nahrávat. Aby se něčím zaměstnal, měl důvod vstát. Zvládnul pracovat, kdykoliv toho byl schopný. Takže to bylo opravdu činorodé období.
Freddyho ta děsivá nemoc hrozně oslabila. Častokrát měl potíže se vůbec postavit na nohy, ale kopnul do sebe pár vodek, opřel se o mixpult, popadnul mikrofon a šel na věc. Roll camera, roll playback! Sometimes I get to feeling I was back in the old days, long ago. Poznal jsem, jak mu slábne hlas. Určitě souhlasíte, že jeho hlas zní cize. Ale přesto ladil. Roger začal skládat These Are the Days of Our Lives o dětech a o tom, jak vnímal a reflektoval život. V daném kontextu to samozřejmě mělo ještě další význam. Vypadal tak nemocně, až z toho šla hrůza. Vyžadovalo to ohromnou odvahu. Trávil celé hodiny líčením, aby všechno zamaskoval a vypadal normálně. Freddy se touhle písničkou vlastně rozloučil. Innuendo šlo do prodeje a vystřelilo na první místo. Za 14 dní už byli tady v Montré a začali skládat další muziku. Freddy mě požádal, slož mi něco. Vím, že už mi nezbývá moc času. Piš mi texty, pořád mi něco nos, naspívám to. Pak si s tím nalož, jak je libo, dokonči to. Tak jsem na lístečky papíru začal psát slova k Mother Love. Freddy umíral a přitom pořád fungoval. Věděl, že to dokončíme až po jeho smrti, povídá mi. Naspívám to teď, nemůžu čekat, až k tomu přidají muziku. Dám ti automatickýho bubeníka. Jo, dej mi ho. Oni to pak dokončí. I don't want to make no You can give me all the love that I... Kdykoliv jsem mu předal další sloku, hned ji naspíval. Zpíval pořád, znovu a znovu. Každou sloku jsme natočili třikrát, tím to haslo. Mother Love byla tuším poslední a uprostřed je šíleně mrazivý zvuk. A je to prostě fantastický zpěv. Běhá z toho neskutečný mráz po zádech. Dostali jsme se k poslední sloce a Freddy povídá, nějak se na to teď necítím, musím si odpočinout, vrátím se a dokončím to. Už se nikdy nevrátil. To bylo naposled, co jsem ho viděl ve studiu. Zašel jsem navštívit Freddyho a tehdy jsem ho viděl naposledy. Pověděl mi, nic jsem ti neodkázal, si můj vykonavatel závěti. S mým odkazem si můžeš dělat, co chceš. Totéž s mou muzikou. Jen to nesmí být nuda. Freddyho jsem naposled viděl, když jsme šli za ním s Anitou. Ležel v posteli. Měl roztažené závěsy, aby viděl na zahradu. Něco jsem prohodil o tom, co mu roste na zahradě, se slovy, hele, tohle je zvláštní rostlina. Skočil mi do řeči, lidi, nemusíte hledat záminku ke konverzaci. Mám hroznou radost, že jste přišli, takže i když budeme mlčet, tahle chvíle patří nám.
Můj nejhorší zážitek nastal, když jsem ho šel zrovna navštívit. Chybělo mi asi 300 metrů, když zazvonil telefon. Volal Peter Freestone, povídá, už nemusíš chodit, umřel. Jsem autorem epitafu na jeho soše v Montreux. Freddie Mercury, milovník života, zpěvák. Toho podle mě vystihuje. Bez pochyby žil naplno, o tom není sporu. A pokud jde o jeho odkaz, byl to štědrý, laskavý člověk, možná někdy netrpělivý. Ale každopádně horlivý zastánce toho, co považoval za důležité, to znamená muziky. Oznámili jsme, že chystáme koncert na jeho počest, když jsme se dohodli, že je to dobrý nápad. Rozloučit se stylem, jaký si zasloužil. Doufáme, že se k nám ve velkém počtu přidáte 20. dubna na stadionu ve Wembley k oslavě Freddieho života a jeho hudební cesty. Jste všichni vítáni, prosím, připojte se. Sepsali jsme seznam lidí, jejichž účast na koncertě bychom uvítali. Celé to rozjel Roger. Jednou ráno vstal a povídá, jdeme do toho, jasný? Vyřídil pár telefonátů. Brian povídá, jestli seženeš tolik lidí, tak přijdu taky. Měli jsme termín a zamluvený stadion ve Wembley. Muselo to být ve Wembley. Muselo, na scéně Freddieho největších triumfů. Přihodila se spousta úžasných věcí. David Bowie spontánně přešel k modlitbě, což všechny překvapilo. Forever and ever. Amen. Wait. God bless Queen. God bless you. Thank you. Good night. Want to hear every single person? See every single pair of hands? Three, four. Naprostá katarze. Víceméně to odbouralo trochu zármutku. Vzpomínám, že jak jsme odcházeli, Joe Elliott z Def Leppard mě chytil a povídá, přestaň, Briane, otoč se, prohlídni si publikum a zapamatuj si tuhle chvíli. Tohle se už nikdy nebude opakovat.
Je neuvěřitelné, že i 40 let po založení kapely Queen ze své popularity nic nestratili. A to přesto, že 20 roků z těch 40 s námi Freddie nebyl. Už s námi není ani John, protože se rozhodl pro zcela odlišný životní styl. A pro mě s Rogerem pokračuje hledání. Zbyla nám spousta materiálu ze spolupráce s Freddiem, samé nedodělky, a bylo třeba s tím něco podniknout. Made in Heaven je samozřejmě něco jiného. Bylo velice zvláštní pracovat s Freddieho zpěvem znějícím z reprobedem. S Brianem jsme přesně věděli, jak by si to Freddie představoval. Dosáhli jsme potěšujícího výsledku. Šlo o ideální zkompletování. Je to ideální závěrečné album. Jakmile projdete zasvěcením do života rockové hvězdy, zůstane to ve vás napořád. Nedokážete se zbavit vnitřního nutkání hrát. Naše turné s Paulem Rogersem dopadlo výborně. Paul je znamenitý zpěvák, samozřejmě úplně jiný. Neustále žasnu, jak obrovské štěstí nás potkalo, že jsme se stali členy tak slavné kapely. A hlavně to, že lidi mají naši muziku pořád rádi. Queen rovná se podnětné a kreativní prostředí. Jakákoliv jiná očekávání se s tím nedají poměřovat. Tvůrčí výbušná hudební dílna, to byly Queen ve vrcholné formě. České verzi spolupracovali Petr Zvoníček, Renata Wolfová, Jiří Hromada, Vladimír Kudla, Ladislav Cigánek, Marek Libert, Ladislav Krýsl, Babeta Čejková, Ivan Vaňous, Zuzana Primlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Tomáš Pechoušek. Česká televize 2011. Thank you.